Ahoj! Ahoj! Makáme na tom, aby se měla svatbu jako z francouzské pohádky. Je to naše první svatba, tak se chceme vytáhnout. Ah, merci beaucoup. Jste úžasný. Ahoj. Ahoj, prosím tě, vykni to. Co? Vykni to. Jo. No. Jose, mám takové problémy. No. Ty jako svědek. Já jsem dobrý svědek, ale kámošovi z hospody jsem svědčil. Jo. A už je 30 let šťastně nerozvedený. Jo, ale Bob bude mít jiného svědka. Ne tebe. Cože? Ne, to je dohodnutý, já s tím počítám. Ale on to změnil. Chce Filipa. Filipa? Mhm. A když svědčí děti svatbu rodičům, co to je za ptákovinu? Ale ve Francii je to normální. No u nás teda ne. Ale Bob bude mít za svědka Filipa a Janoviku. Chápeš, jak to jde krásně dohromady? No nechápu, hlavně to je divný teda. A vůbec, proč mi to neřekl do očí, Bob? Ale proč mi to říkáš ty? Protože ví, že ti to řeknu citlivější způsobem a jako ode mě to vezmeš líp, no. No to jo, hele, tak mu věřit, jo, že je sráp, jo. Od něj bych to možná vzal, ale že mi to vzkáže, tak to mě uráží teda. Ale Jose, samozřejmě jsi na svatbu pozvaný a máš místo u stolu jako speciální. Speciální pro tebe. A bien sûr, počítáme i s tvojí ženou. Jasně, a budeme na hajzlu, že jo. Ne fâche pas.